To je on? Počkej, to jde nějak rychle, ne? Berem ho. Jo, to jde na mašině nebo na kole? Bobule, tady do 328, kolo na dálnici, jede jak dobytek, jeden pode 1 směr Praha, 185 km. To jede tak rychle. To jde za autem, vzduchovým bydlu, ne? Ty vole, už to vypad, vole, to mám sundalo. Počkej, jde? Nevím. Jde. Tohle to nevím. Ztratili moment, ztratili jsme ho. Počkej, Mako. Ty, zastav, Baro, tady, vole, Maka, přibrzdí, vole, co dělám? Na druhou stranu. Tak pojď jedem. Tam je on. Vidím ho. Kolik jede ty vole? 98. Teď jsme stará doma neuvěřit. Zase máme jedy zpátky na Brno, drží se za dodávkou. Od 80 už vlastně na dálnici můžeme. A rozhodně ne na kole. Jako 102. Vole, hele, dodávka. Brzdí, Maka, tohle je zužený. Abo. Nemůže, to už musí úplně vyřízeno. Dělat šlapo. Já mám pokud zastavení. Zastavte vozidlo. Slyšíte, zastavte vozidlo. Kurva, slez toho kola! Lebaka, on uhne, uhýbá. Počkej, tam jeď. Tam je bočka. Tady, ber to doleva. Maka zdrhá! Aj, prd.